a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the park. I don't care if you wanna tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky, 'cause in the sky full of stars, we saw you. You're a sky full of stars. I wanna die in your arms. Vyrobila tady to. Je to prostě nejhezčí věc, co jsem kdy dostala. A podělím se s váma o ní. Takže Jaruško, přemýšlela jsem dost dlouho. Víš, že jinak nemyslím. Co ti dát, tak jsem se rozhodla, že ti tady něco málo se píšu. Ano, známe se od 5. třídy, přestoupila se k nám na školu z Louky. Ani jsem se nerozkoukala a první sympatický člověk, který mi padl do oka, si byla ty. A ano, zeptala se na první otázku, jestli mám ráda šamperu. To byla otázka za všechny prachy, hele. Nebavili jsme se, ale měli jsme období, kdy jsme se sešli a o přestávku a šli za prvňáčkama opatrovíš. Tak jsme si udělali naši první fotku, pamatuješ? Považoval jsem tě jak za lidi milý. Měla jsem tě ráda, ale ne tak, jako teď. Kvůli tobě jsem založila Facebook. Bez tebe jsem ani nevěděla, co to je. Občas jsme si napsali, ale víš, spíš jsme si povídali na Faceu. Než ve škole a venku, ty pro nás neexistovaly. Nebyli jsme spolu ani jednou venku. Nebyla si pro mě podstatná a já pro tebe ne. Taky. Nechápu to, jak jsem mohla takhle žít. 6. třída, to si pamatuju, akorát adapták s tebou. Že jsme se fotili kočky vedle sebe. My vypadaly. A to naše oblečení. Bylo fakt strašný. 7. třída, to s tebou ani nevybavuju. Ale za to 8. Začali jsme se bavit v lednu. Myslím, že to bylo, když jsi mi zkoušela prvy z chemie. Myslím, že taky zrovna chyběla Ela Sajdlová. Celý týden. Tak jsme si spolu začali docela povídat. Rozbírali jsme barevný. Hlavně nebudu jmenovat. Když jsi mi řekla, že mě chce, pomalu se mi začala svěřovat ze vším. Pamatuju si, jako by to bylo včera. Když jsme šli po schodech na výtvarku a začala si mi říkat problémy. Co jsi měla, šlo vidět, že jsi ve mně měla tu jistotu, co teď. Ale pokusila ses mi věřit. Ale pak, když po týdnu přišla do školy, ale bavila jsem se s tebou i nadále. Bylo to s tebou fajn. Měli jsme o čem mluvit a ani mi nevadily trapný ticha. Německo to bylo fotek. Ten den byl dobrý, ale furt byl a je tvoje BFF Melča. Záviděla jsem jí. Ano, možná, že i teď. Že mohla strávit s tebou skoro celý svůj život. S takhle úžasnou holkou jako ty. Jsi kamarádka, která podrží a toho si vážím. Hrozně moc. Chodili jsme spolu i ven. Melča mě musela teda spíš ještě musí nesnášet. Každým dnem bylo naše přátelství pevnější, jako že teď je pevný jak skála. Prostě je to každým dnem, stupňovalo se, až dopadlo takhle.
že jsme spolu každý den. Dá se říct, že s tebou jsem poznala a vyzkoušela věci, které bych asi s nikým jiným nepoznala. Přišla se za mnou, když mi bylo nejhůř, jedna z mála, nebo spíš jediná. Už vidím jiný, jak za mnou jdou, skoro v 9 večer. Byla si první v našem novém bytě z mých kamarádek v Mostě, u mamky. Za tu ostudu se ti omlouvám, ještě jednou. U nás v Litvínově doma si byla. Dítě tě má ráda, važ si toho. Šli jsme z Louční, poprvé k tobě. A řeknu ti, že si to měla docela rychle uklizený. Ale smrad tam máš pořád. Byla jsem s váma v Bráňanech, kde to bylo fakt dobrý. Peněz jak straček. Já jsem přírodní a prostě toho hodně bylo v ten den. Jak jsme cestou tam nevěděli, ale nakonec jsme ji našli a pak v buse si mě malovala make-up a v hlavě jsem měla. Kaufland, ten je náš vždycky, ale když tam je jedem, máme peněžence úplný hovno a jako první jdem na WC se podívat, jak jsme krásní. Za Kauflandem tam normálně furt žereme salát, když na něj máme. Naše místo tam. Taky si pamatuju naše začátky, jak jsme se scházeli u sloupu. Pak na trubkách, tak jsme sakra dlouho nebyli. A teď už na druhých trubkách. Cesta do louky v 10 večer byla taky fajn. V tašce víno a jiné věci v kabelce, či v tašce nebo v kapse. A okolo nás furt benga. Došli jsme tam a asi hodinu jsme seděli venku, protože jsme si mysleli, že nás tam nepustí. Nebo takhle. Vstupný bylo moc drahý. Keše jsme neměli, nakonec jsme tam dostali. Zadarmo. A byli jsme tam do 3 do rána. A prej, Terko, slíkal jsi se? Umírala jsem tebe. Spát u tebe, když tam máš bráchu, to je taky něco. Přišli jsme ve 12 a koukali jsme na Norbita, u kterého jsem usla. Fakt nejvíc bylo, když si mě nechtěla pustit na záchod a chcela si z balkónu. No to ne, ale ty mě nechceš pustit na záchod dodnes. Už tam byla. Už jsem se zvykla. Chcát venku, před spaním, jako pes hava. Taky plány, jak budem stát na zahradě a vemem si tam kluky a nakonec hovno. Snad příští rok na Vašíno. Byli jsme na čas jednou dobou v Mostě na bruslení. Ten den jsme si sakra nachodili. Proč jezdila jsem 28, abych zjistila, že tvůj notěz funguje. Na křižatky s tebou, kde nám svakaly zuby otočky. Dřív jsme do Janova chodili pěšky a teď furt bus. Jsme tam jak doma. Obě byl stejně hloupý, co se týče barevných. Dřív nápadně s lentilkama a teď máš, dej sem. Po škole v Mostě v Mekáči taky nejvíc. Taky ptákoviny tam. Nemohla jsem z tebe. Nakupování v Kiku, ty nejlevnější, kde jsou hlavně slevy a říkáme jim furt drahý krámy. Ty tvoje tampony, budu tě muset ještě hodně co učit. U bráchy tvýho jsem byla, i u baby s dědou, rozsvícení stromečku v Mostě a v Litvínově hlavně nenápadně špízovat a chodit večer. To je naše. Lucie noci upije, nebo pomeje, já nevím už. Jak u dě, který má, tak dá a neplejtvá jídlem jak tvůj soused a nevypadá, že by šetřil. Ochutnávám našeho pečení ve škole na dluh a furt my budeme teda vypadat, co kecám, my už vypadáme. Samozřejmě, že dobře, skejtování dlouho jsme nebyli. Hele, v posilce jednou a takový plány, že budeme dřív hubnout. No nic, je to za náma. Jo, taky ne. Dnech otevřených dveří jsme byli, no to jo, cokoliv, hlavně že ne tělák. Taky letohrádek, na kterým jsme byli fakt posraný. Je toho strašně moc. Doufám, že ještě bude. Patříš do mojí rodiny, ani nevíš, co pro mě znamenáš. Jsi pro mě vším, ztratím tebe, ztratím sebe. Jsi jedinečná. Víš, ani si to už nedokážu představit, život bez tebe. Jsi jako droga, kterou potřebuju.
mít každý den u sebe, abych mohla normálně fungovat. Nesnáším, když se do tebe někdo sere a víš co, mi dokáže neskutečně ublížit, vidět tě brečet, nebo tě vidět smutnou. Máš krásný úsměv, tak ho využívej. Vidím tě se smát a to už mi dodává radost do života. Když tě někde potkávám, tak mi zvedneš náladu, nedokážu být na tebe naštvaná, nejde to. Doufám, že jsem tě s tím dlouhým čtením tak neotravovala a že až se na mě jednou naštveš, tak se s tím nevytřeš prdel. Myslím, že jsem napsala všechno, co jsem chtěla. Vlastně všechno ne, ty city jsem nepopsala úplně, ale to se nedá popsat. Co k tobě cítím, mám tě fakt moc ráda. Dobře, snažím se nebrečet, jo. A je to prostě nejlepší asi holka, co jsem kdy potkala. A já, i když se s tebou hádám, Terko, tak prostě tě mám moc ráda.